Panda. I got broads in Atlanta. Just to throw me in the family. Credit cards and the scammers. Getting no looks in the banner. Legacy. Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dnes je zase to Car Simulator. A prvé, jak jsme sem dojeli, tak tady se nám objevá další mise. A to znamená, že asi budeme vykrádat banku. Teď tam musím dojet, tak já si tam takhle rychlejš dole jedu, to nemusíte vidět, takže vám to střihnu. Takže jsem tady. Tady je to klenotnictví. Doporučuju vám, abyste si zajeli blízko. Jakoby takhle. Protože když potom budete krát a otevřete si kufr a stoupíte si čelem sem. Když podržíte tu ruku, tak vám tady vyběhne pistol a baseballka. Vy si vezmete baseballku, klepnete do skla. Začne vám běžet čas, musíte se na to kouknout, aby se vám to šlo rozbít. Doporučuji si to rozbít všechno a pak to poklikat, ale každý má na to taktiku svoji. Jo, takže už to trvá pár sekund. Ono vám to napíše, kdy je dobrý útat, ale já to moc neposlouchám. Jo, teď mám už jako jet, jakoby už pryč, ale já jedu až teď, nechám si to všechno otevřím, teď to zavírat nebudu, zavřu to až jakoby potom. A takhle vám takhle chci ukazovat různý mise, které chcete uplnit, pak si můžem koupit nějaký auto a vytunit si ho. Jo, teď jsou to kratší videa v poslední době, protože já se předtáčím, abych je mohl vydávat. A moc to nestíhám potom stříhat, tak si to musím předtáčet a muset předtáčet. A abych to potom nemusel už natáčet, potom to už jenom vydám a stihnu to. Jinak nebudou moc vycházet videa, protože budem chodit do školy a to nebudu stíhat. Takže tak a budu vycházet jenom občas podle toho, jak mi vyjde čas a jo, to by možná bylo všechno pro dnešní video, takže můžete dát like, odběr, dílet a čau. Jakuba to byl se mnou mimochodem. Panda. I got broads in Atlanta. Just to throw me in the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the banner. Legacy.